Táborská průmyslovka se obnovitelnými zdroji a snižování emisí v dopravě a obecně alternativními zdroji zabývá už nějaký čas v rámci svých projektů a to, že se naskytla možnost zúčastnit se nejen pasivně jako diváci, ale taky trošku aktivně přímo rally Český Krumlov a té části, která se týká alternativních zdrojů, tak to považuji za velikánský přínos pro naší školu a pro žáky, protože setkat se s něčím takovým, jako je pořádání velké soutěže na úrovni šampionátu České republiky, to je prostě zážitek a zkušenost na celý život. Tak v prvním roce jsme se zúčastnili částečně jako by takový pomocní pořadatelé setkání automobilů na alternativní pohon a elektromobilů. V letošním roce se nám podařilo si zapůjčit i byť sice starší automobil Peugeot 106, ale postavili jsme vlastní posádku s ní. Pan Jiří Kubíček se svojí manželkou absolvoval trasu a nedojel poslední, což je skvělý výsledek. No a současně se podařilo také zapojit několik studentů, kteří se stali aktivními pořadateli, takže to je ten současný náš vklad a v tom bychom rádi pokračovali v budoucích letech. Tady má ten přední diferenciál od firmy Oricon. Teď v tuto chvíli máme přibližně 320 koní vzadu. Je to avanti. Je to avanti, je to 10 koní. 110 koní. A přibližně dopředu má 110 koní. Takže ten nápad uspořádat první ročník Electric and New Energy z Rally Český Krumlov vzniknul v roce 2012, kdy jsme pořádali jubilejní
40. ročník rally Český Krumlov. A protože se už i v historii inspirujeme tím, co se děje na západ od nás, takže jsme už dříve pořádali rally legend inspirovaný sanmarinskou soutěží, tak v roce 2012 jsme se rozhodli uspořádat rally New Energies, který je inspirovaný soutěží, kterou pořádá už několik let Monacký automotoklub vedle slavné rally Monte Carlo. Myslíme si, že jde o trend, který bychom měli do budoucnosti zachytit, a to, že jsme udělali dobře, si myslím, že svědčí, že to byla první soutěž tohoto druhu u nás v Čechách. První ročník, který jsme uspořádali v minulým roce, bylo víceméně takový narychlo uspořádaný setkání nadšenců v oblasti nových pohonů, a bylo teda v rámci soutěže, ale nejednalo se o nic jiného než o setkání a takovou ukázkovou jízdu na výstavišti v Českých Budějovicích s přejetím cílové rampy v Českém Krumlově. A po úspěchu tady toho prvního pokusu jsme se domluvili, že té soutěže dáme v roce 2013 už pravidla, což se povedlo. A my jsme teda uspořádali opravdu soutěž, která obsahovala zkoušky pravidelnosti, měla dvě místa startů, to znamená, jedná se i o jezdicovou jízdu s cílem na výstavišti v Českých Budějovicích. A ty posádky zavedla i na opravdu rychlostní zkoušky soutěže Rally Český Krumlov, to znamená, mohli všichni okusit i tu atmosféru velké soutěže. Tak skloubit se to podařilo, si myslím, úplně dokonale, protože jsme využili zázemí hlavně výstaviště České Budějovice, kde jednak je servisní zóna těch klasických rallyových aut, jede se tam super speciální divácká rychlostní zkouška, a pro účastníky New Energies Rally jsme vyhradili prostor vlastně v centru toho dění na tom českobudějovickém výstavišti. Podařilo se ten harmonogram postavit tak, aby účastníci New Energies Rally jeli před diváckou kulisou, jak na výstavišti v Českých Budějovicích, tak potom v sobotu na rychlostní zkoušce Lipno, která je polookruhová a vlastně byla zaručena publicita i vlastně v rámci té normální rally Český Krumlov. Do budoucnosti bychom chtěli ty naše zkušenosti, které jsme získali jako my, jako Autoklub Krumlov, ČK Motorsport a strojní průmyslovka z Tábora, využít a té soutěže dát rámec evropského charakteru. A příští rok je teda cílem, aby jsme jeli tu soutěž podle regulí FIA, a tím nejvyšším cílem je zařazení soutěže do mezinárodního kalendáře FIA pro rally nových energií.
Václav Sokoly na třetí místě. Gratulujeme. Kuličko, kuličko mezi nás, využijte té kuličky. Tady určitě. Poprosím posádku, aby se vám ukázala. Takže my pogratulujeme.